Ahoj, zdraví tě Lubo, právě se nacházím na zastávce Arenská ve Frýdku Místku a dneska si ukážeme, jak se dostat do naší haly Improvisolf Academy. Tak jo, dojeli jsme autobusem číslo 7 na stanoviště Václavny Plechu a tady tuhle zastávku. Těch autobusů je víc, můžete samozřejmě dojet i na stanici, která je předtím, a to je Husinec. Veškeré informace najdete na našem webu parkourhala.cz. Samozřejmě můžete dorazit i autem, máme dostatek parkovacích míst, je tady i cyklostezka a v podstatě teď je to nějakých 200 metrů.